když se blíží svátky, kapři v kádi plavou. Kdo pak ale ví, co se jim honí hlavou? Je docela možné, že se jim tam nelíbí a nějaký Vánoce, ať jim plotve políbí. Kapři to jsou frajeři, i když se snadno leknou, věřit jim ale můžeš, že jen tak nevyměknou. Kapři mají poker face a je jim všechno puk, když na to ale přijde, neřeknou ani muk. V kádi je asi nuda, proto jim vadí svátky. Kapři mají jasno, chtěj do rybníka zpátky. V hlavách mají plán, jak se z toho dostat ven. A jestli tohle vyjde, bude to jejich den. Kapři to jsou frajeři, i když se snadno leknou, věřit jim ale můžeš, že jen tak nevyměknou. Kapři mají poker face a je jim všechno fuk, když na to ale přijde, neřeknou ani muk. Myslí si, že vědí, jak káť lehce zvrhnout, a kdyby to vyšlo, pak by mohli zdrhnout. Takhle to nějak vypadá, když plánují ryby, nevědí, jak to chodí a můžou dělat chyby. Kapři to jsou frajeři, i když se snadno leknou, věřit jim ale můžeš, že jen tak nevyměknou. Kapři mají poker face a je jim všechno fuk, když na to ale přijde, neřeknou ani muk. Ten plán má svoje mouchy a vyjít nemusí, to ale přece neví ten, kdo to neskusí. Kapři to jsou frajeři, i když se snadno leknou, věřit jim ale můžeš, že jen tak nevyměknou. Kapři mají poker face a je jim všechno fuk, když na to ale přijde, neřeknou ani muk.